chcete. Je to, tato pozice je velmi zdravá, protože vlastně protahuje nárty, doma zkrácené nárty. Takže se mu protahují nárty, chodidla hlavně, chodidla, plochá chodidla. Takže to upravuje, tuto část těla. Je to velmi příjemná pozice. Zase si zvyknete. Je potřeba častěji sedět takhle, střídat ty sedy. Takže, abych to ještě uvedla do správnosti, tak první je ta Vajrasana. Tohle je ta Vajrasana, set na paták. Pak je Sukhasana, to je ten turecký set. Siddhasana, to je s tou nohou do rozkroku. A pak je Padmasana. Takže přejdeme do Padmasány. Padmasana to už je pro ty zkušený, který už tady mají nohy vycvičené. Takže si vezmete nohu, napřed si je natáhnete, chytnete si nohu, takhle ji chytnete za nád, stočíte ji pěkně, to chodidlo vytočíte, položíte koleno, stočíte ji tady do čísla. No, takhle by to koleno by mělo ležet, tohle by mělo tady vyčuhovat, ty prsty by měly koukat ven. Takže to je správná, tohle je poloviční lotos. Jo. Padmasana, poloviční lotos. A aby byl celý, tak ještě vezmete druhou nohu, děláte to samé, založíte do další tady, do čísla. Takže tohle je Padmasana, lotosový set. Teď už záleží na vás, jak ty nohy vytáhnete, když postupně nějak se budete zdokonalovat, tak ty nohy se dají vytáhnout víc a víc, takhle by vám měly koukat ty prsty, že pak se dělají takový ty různý ještě cviky jogový, že se chytnete takhle ty prsty, ty nohy. No, ještě tu druhou, je to takový velmi náročné. Chytit tedy ty prsty. Ještě to chce více asi vytáhnout. Už mám dost vytažené. Můžete jednu nohu takhle chytit. Jednu a stočit se. Položit si pravou paži na levou nohu, takže uděláte takový skrut. A hodně vytočit hlavu dozadu. Co nejvíc.